Servus lidi, mé jméno Distro a vítám vás u dalšího dílu z Factoria. Myslím, že se pojmenoval Strange, což jsou vlaky, pokud se nepletu. A jinak jsou to samozřejmě mody. Ale chtěl bych tady určitě udělat tak zase takový vlakový magnát. Protože je tady halda druhů vlaků, že jo, to už si budeme povídat. A rád bych teda s těma kamarádil s těma vláčkama. A jelikož tady v okolí nemám žádný surovin, jak to koukám. A mám jenom fakt, tady to, co teď mám, troje ropu, cigáru ropu jenom. Tak můj vláčkové asi budou mít hodně dobří kamarádi. Ale co se dá dělat? Tak, tady se vyrábí ten cín, co jsem dával předchozím, nebo co jsem nedokončil. A teď bych určitě teda chtěl, jo, tady se furt dává zinek nikl teda stranou. Tady zinek, to je vlastně nikl. Já jsem blbej, já zapomněl úplně. A nikl je taky, ale to, nikl je tady až. Jo, ale to musí na tu Jo, tak to je trochu delší, trochu horší výroba. Si zřejmě nahoře, ten má trochu jinou barvu. To je takový světlejší. To je jedno. Se omluvám dopředu. No, mám teda tu ocel, to je nádhera, mít ocel, to je dobrá věc. Pak jsem teda udělal automatický výzkum, což se taky vyplatí, a lítium nepotřebuji ještě, co jsem to chtěl, těžbu, ne, tu nepotřebuji, tady jsou asi ty velký, co? Jo, taky ne, ale vyzkoumám určitě, to by se hodilo a možná by se hodilo ještě, kdo to je, zrovna jsem zkoumal pancíř. Pancíř by se shodil, ten taky. Bude docela za to. Zapeklitej. A další věc. Ve zbraních si vyrobím samopal. Nějaký ty náboje. A dvě turety. Če nepřátelé nebyly na mapě vidět. To neznamená, že nejsou, že jo? To si budeme povídat. OK, výzkum hotovej. Tady je výzkum, hned další pancíř, ten si dám ten hned taky udělat, ať ho mám vyzkoumaný. A tady se olovo... Jo, tady se olovo vyrábí, ale nevyndává. Tak trochu jsem to zapomněl, takže jsem to nepopravil. No, pravidlo číslo jedna. Tady to teda šoupnu, abych se dostal až sem. To bude těžit to, co potřebuju úplně nádherně. Pece, tady ty mix jsou jednoduchý na použití, jo, co si budeme povídat. Akorát nevím kam s nima, jestli mám dát sem, olova se vyrábí víc. OK, takže to dám sem. Dám jednu sem a druhou sem. Dám sem hned ručičku, to můžu brát, tady to můžu vyndavat. To se mi zestane, palivo teda přidám já ručně. Dřevo mám taky a nastavím. Ono toho moc nevyrobím, potřebuji vyrobit tady soldier platy. Jo? To je úplně jasný. Nastavím teda bedínky ještě z druhé strany. Proč z druhé strany? No protože ještě budu potřeba do toho dodávat ten cín. Že jo? Který si půjdu nafasovat. Jo, vyrobím si další turetu. Další náboje a tady nafasu ten cín. Pojďme vyrábět první část dlouhého výzkumu. Půlku sem a půlku sem. Tady chvilku se zapne, jo, nádhera. Výzkum probíhá, tady si tady dojdu pro trochu uhlí. Hodím ho sem a sem. Ono to bude do zálohy, kdyby náhodou to. A tady se v klidu vyndavá. Ono to trvá 7 sekund, ale vyrobí se 11 těch plátů. Což odpovídá vlastně, že všechno to, co tam dám, tak vlastně vyleze jako hotovej ten. Což je dobrý. Což se mi líbí, to je OK. Jo, tady trochu vyměním drill, aby dával i do zásob jakoby. To se bude hodit, jo. Sem dám teda náboje.
se vyhodí úplně a dám náboje i k výzkumu a k radaru. Takhle. A ke generátorům. To je první věc, co musí tak nějak plus minus přešít. Já to dám sem. Ono teda tady asi moc účinný nebude, ale co se dá dělat. Další věc hotová. Jo, pak jsem říkal, že potřebuju karbon. Tady se zkoumá. Jo, zkoumá. OK. Teď se zkoumá. Tím pádem potřebuju co? Potřebuju vyrobit karbon. Karbon dokonce i tady na obrázku. Ale karbon se vyrábí... kde pak ho máme? Tady. Chemikál... jo, karbon dvakrát. Z vody a z uhlí. Dobrá. 25 to půjde vyzkoumat na mé klasika. Tak si počkám, až se rozkoumá armor. Když se mezi tím plní ty soldier... co to je? Soldier práty, jo, vyhodím teda pistol. To fakt nepotřebuji jako zatím, tady mi předplatná. Krumpáč si nechám, mám teda železnej, nebo ocelovej, tak, ocelovou sekeru. Ale už se, abych vám pravdu řekl, se těším na... na ten... Tak, tady na fasu ještě nějakou tu měď. To jsem docela zmenšila měď, ale tak to je docela i... jak bych to řekl. Jasný, že bude jí míň, ale to se, to bude v pohodě. Tak dělej, sakra, to než se vyzkoumáte týden. Takže já dávám střih a počkám do výzkumu karbonu a pak budeme pokračovat dál. Tak, jsem zpět. Výroba teda pokračuje, už jsem v půlce chemického procesu. A tady mi teda dochází nahoře cín, což já teda nahradím samozřejmě. To si nemyslete, že bych se to nějak vál. Tak. Uhlí na to teda ještě nešáhli, je vidět, že to, a nestíhají to krát dávat. Pardon. Hej. A tady mám docela hodně olova. Ale tak to je detail, protože tady toho je fakt hodně. A ty ručičky jsou fakt pomalý. Ale tak to snad, to se snad nějak přešije. Jo? Další věc. Potřebuju co? Jo, přidal jsem teda další výzkum a už je to tady. Už se to, už to bude a je to tam. OK. Elektrolyzér, všichni známe. Minulý série. Nebo z prvních modů je tam, to provází nás všude. To není špatný, ale... Já mám takový pocit, že ho budu potřebovat, co? Jo, já bych řekl, že jo i. OK, tak. Mám chemickou pec. Vyrobím dvě, zase vyrobím pumpu. Normálně klasickou pumpu. Tady mám teda i elektrickou pec, ale tu nemůžu, nemám na to ten basic. A ani bych ji nechtěl, protože už takhle bych to musel živit elektrikou. A to je lepší ta kamená. Na to uhlí, uhlí zatím mám, neseším. Začištění teda mám taky, ale tak... Tím se dal počítat. Tím pádem, tady je 300 pásů, tu už asi nevyrábíte. Ne. To je v pohodě. Tím pádem, já sem dám. Truhličku nemám, ale vyrobím. To je to nejmenší. Dám sem truhlu. Kam? Tady by mohl být prout, co? Ne. Tady nikde není prout, jo. Tady mám sloup, jako chcete říct. Fakt, že jako ne, no. To je jedno. Sem dám pumpu, kde pak je? Tady. Pumpu dám sem. Tady dám palivo. Tak. Půlku sem, půlku sem. Good. A ty pumpy. Tady. A sem. Ne. To je blbý. To posunu spíš. Tak. Přesně takhle. Teď mám teda to uhlí, jak jsem říkal. Budu potřebovat teda, aby dojelo až sem. Jo, OK. Tady je co? To je dokonce tanker. Ale to nepotřebuju. Já potřebuju... Nikl není špatný.
Kobalt není špatný, ale na to fakt ještě nemám patrony. Oil processing, ten taky nebude špatný, ale taky zatím pro mě nereálný. Takže vyrobím teda automatizaci, což je pro mě reálnější. Jo, další věc. Co to palivo? Je to hodně paliva. Jo. Chce kam šánu. A chce to i vodu. Vodu tři trubky. Trubky jsou tady, jeden, dva, tři. Jo, až na to, že neumím počítat. Ale tak to už jsem si docela i tak nějak zvyknul, že to se mnou není lehký. Jo, a tady přesně je ten šutr pitomej. Zabiju ti bratříčky, zabiju ti mámu a zabiju ti tátu, ty parchante. Jo, tady dám teda truhličku. Opět, že jo, jako, asi jako všude dávám truhly. Jo, tak na sebe zrovna bych truhly dávat nemusel. Jo, karbon mám do kapci. Yes. Co dál? Kde to je ta kravina? Tady? Jo, tady. Plus potřebu tajnet koprvaj. Tinet. To je taky hezký jako. A to se vyrábí tady. Třikrát koprka, třikrát copper cable a tin plate. OK. Takže měď a cín. Tyhle dvě opičárny spojíme dohromady a budeme z toho mít to, co potřebuju. Plus teda karbon, pokud se nepletu. A je to hotové. OK. Se mi teda moc nepáčí, ale budiš. Takže montovny. Potřebuju dvě. Počkej, ty recepty jsou hodně velký. Dvě a dvě. OK. Takže to vyrobit a to vyrobit. Tady teda bude ta hlavní montovna. Tady se bude vyrábět Basic Electronic Components. Na ně je potřeba karbon. Samozřejmě to bude i vydavat. Jo? A ty kabely. Na ty kabely je potřeba vyrobit takhle. A ještě jednu vlastně montovnu na výrobu přímo měděných kabelů. OK. Kdyby to někoho zajímalo, tak za kamerou udělám měď samozřejmě ve větším. Možná rozjedu druhou část vypalování. Uvidím ještě. Chtěl bych teda založit nějaký ty města. Zprovoznit co nejrychlejší vlaky, dostat se k nějakým větším nalezištěm železa a mědi. A klidně i uhlí a kamene, cokoliv najdu, že se nepotkal rutil, zlato, stříbro, ty gemstony, že jo, ty normálně ty kameny. Že ještě bude docela umění je najít. Tady dám tohle, truhličku dám sem, k tomu dám měď a proud. To vyrobí, taky vyrobí. Jo, a tady mi chybí, já se to můžu. OK, musím dát sem. Truhličku, sloup. A skočím si pro ten cín. A jelikož poptávka po cínu mi docela vzrostla, jo, jakože docela i hodně, tak udělám tohle. Jo, jenom tak pro info. Zprovozím další pece a přidám sem další těžební zařízení. Problém je v tom, že tady je to pěkně na prd, tady jsem to trochu nevychytal, ale to bude v pohodě. Teď si nafasujeme. Jo, stovku dám tamhle. Tady dám další stovku, ono teda moc to nepotřebuje, protože se to vyrábí pomalu, že jo? A dvou stovku dám sem. Mám. A už by se měl vyrábět ten Basic Electronic Component. Jo, první už tam máme. Tak už mám vyrobený tady to, co na to potřebuju. To je potřeba sem. Pak je potřeba tady klasický basic ten obvod. A to je potřeba další montovny. Co mi chybí? Měď mi chybí. OK, seženu měď. Ta je tady někde.
Co mi tam všechno bliká? Jo, všechny pece blikají samozřejmě. Že mě to nějak nenapadlo. Ale nějakou mě jsem našel. Super. Takže další dvě montovny. A ty budou potřebovat vlastně... Tady vlastně. Copper cable. Ten mám. Ten se vyrábí tady. Se vyrábí docela dost, takže bych ho mohl možná i použít. Uvidím. Uvidím. Ale asi ne. Spíš ho dám tady další. Tak, ručičku k tomu. Ať to maká hned na novej. Če to bude potřeba určitě halda, že jo, co si budem povídat. No a tady nacvakám, že chci vyrábět obvody. Což je tohle. Jenomže díky tady modům mi přibyl ještě problém a to je dřevo. Jo, na výrobu tady těch potvor potřebuju dřevo. Jo, mám docela i dost dřeva, zatím. Zatím ho mám dost. Samozřejmě logistický roboti budou určitě těžit dřevo. Nemám tu žádnej na farmy, jakoby tree farmu. Nemám, nedával jsem, to by bylo moc lehký. To je zbytečný, to si umí udělat každý. Já jsem si to dal bez. A uvidím, jak to bude. Rád bych... No, vždycky budu, když budu mít čas, tak budu mimo kameru těžit dřevo. Stejně budu se muset prosekávat lesem, když budu tahat koleje, takže je to jedno. Jo, takže určitě se dostanu k něčemu. A teď potřebuju co? Teď možná výzkum bych mohl dávat, co mi napadne. Jo, zdi. To se může hodit, to se může i hodně hodit. To by se možná mohlo i někdy vymstít. Yes, takže další montovnu. Sakra. Tady dáme další ručičku. Tady bude teda další ručička. A tady bude další ručička. Tady už teda bude bedínka a v tom bude dříví. Dříví, ať tam překladat, jo. Tak. Kde ta ruka? Tady, tady. A tady se bude vyrábět klasický dříví. Pokud se nepletu, to je přesně to, co mi chybí. Že jo. To dá sem a vyrobí se obvod. Yes. Tady máš dřevo. Ne. Tady máš dřevo. Tady. A tady. Tady máš. Tady to. Nádra. Tak. Basic circuit board. To se fakt hodí. To je ten základní. A to se nestratí. Tady teda se vyrábí ty. Co to je? No to je fuk. Nějaký ty komponenty. No vidíte, máme komponenty. Mám komponent. Mám. Basic circuit board. A potřebuji vyrobit ještě ten solder. Ano, to je potřeba solder plate, ten vyrábím. Solder plate. A resin. Resin. No jo, a co je potřeba k resinu? Jo, dřevo. Ničím mě to nepřekvapuje. Další věc. Potřebuju teda dřevo. Takže další montovna. Děkuju. Tady si někde vyrobím. Tady někde byli. Jo, já jsem se vydal. To je chyba, to jsem mohl. Takže truhličku ještě vyrobím narychlo. A dám sem ty. Takhle. Na výrobu koleček, když už mám plný pásy, jo, mám pásu docela dost a kolečka se hodí. Co u truhlu? Jo, opět sejte mi truhlu. Tak. Jo, v pohodě. Další věc. Ať je nepotřebuju, to je v pohodě. Tak, montovnu. To nemůžu dát tu. To musím dát sem, tady. Dlouhou ruku. A zapojit. Tím pádem, co potřebuji vyrábět? Potřebuji vyrábět ten resin. Yes. On se to nezdá, ale ono to bude fakt hodně. Potřeba. A tady... Potřebuji...
Jo, tady to vyrábět. Takže to můžu dát dál. OK, dám sem. Sem dám ručičku, sem dám ručičku. Vyrobím ta truhly. Asi železný, protože železa budu mít určitě chvilku víc než toho dřeva. A potřebuji vyrobit tady to. Yes. Já si skočím ještě pro... Nahoru. Pro ten. Jak mám vyrobit montovnu na to, abych to mohl vyrábět? Jo, že na to potřebuji takový množství. To nechápu, ale budiš. No, to se mi něco povedlo. Takhle jsem to chtěl. No, co se tady vyrábí? Jo, tady ten soldier. OK. Tak mi jich 8 dej. Já si takhle 8 vemu s dovolením. Ty jsou mu ty. A půjdu si vyrobit jednu tu montovinku. Jo, ta potřebu právě, že jí na výrobu už zmiňovaných. Když to udělám takhle, dal bych jí sem. Takhle. Tak on tam došáhne. To je super. A ten došáhne tady. Takhle. Pokud se nepletu. Nepletu. Další věc. Truhličku. Vyndávat ven taky. Takže potřebuji dvě. Já mám vyrobenou. Já jsem v pohodě. Sem dám tohle. Sem dám tohle, tohle. Dám sem teda i tohle. A tady to teda rozbiju a předělám. Oni to budu dávat sem. Tady to teda dám pryč. Budu to ukládat a tady se bude pomalu vyrábět Basic Electronic Board. To je ten základní, což je přesně ten, co potřebuju. Pardon. Jo? Takže pohoda. Se mi vyrábí docela i sami. Nádhera. Ale problém je v tom, že dřeva, tu je potřeba fakt metry. To je pravda. Takováhle výroba, vemte si, že tady to všechno je jenom výroba na tohle. Plus ještě tamhle nahoře mám na to a tamhle dole mám na to. Jo? Ale ten základ mám. Což je v pohodě, co jsem potřeboval. No a mám ještě cín. Došlo teda uhlí. Což je trochu problém, když ho nemám u sebe. Ale něco, z čeho bych brečel. Výhoda je v tom, že už konečně můžu vyrobit tady fast inserter. Ten dám sem. On nasadí trochu jinou laťku a vynese mě na to s tím uhlím o trochu víc, jo, budu mít uhlí o víc, to se mi bude hodit právě pro něco velkýho, půlnoci, no to bych chtěl vidět teda, ale půjdeš. Ocele mám už fakt hodně, i když jak říkám, to se nestratí, to je úplně v pohodě. Čím víc jí budu mít, tím líp. Jo, tady se plní ten. Karbon, sem odnesu ty komponenty, ať tu nějaký mám a ještě nafasuju kolečka a ještě sem donesu. Jo, tady to donesu dolů a ten se používá. Jinak celé mám docela dost, teď byl safe. Aha, tady, co tady? Tady toho je hodně, resin to taky je fakt hodně. Jo, toho se vlastně nikam neskladuje, takže to v pohodě. Takže až to použijou, jasný. Dobrá, ještě jedna věc. Další fast inserter. Sem. Určitě sem, fakt tomu pomůže. Tady je to v cajku. Ale vyrobím ho taky, dvakrát. Jeden dám sem a jeden dám sem. Tím pádem zrychlím celou tu výrobu a už si to bude vyrábět líp. Jsem nás ten takhle dvoj. Basic v pohodě, v pohodě, v pohodě, v pohodě. No, dřevo ještě máme, to je v tajku. Tak jo, já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Tohle bylo pro tento díl všechno a my se vidíme u dalšího dílu. Tak se mějte a... Ahoj!